Tak já teď, jestli vás někdo zajímá, tak se to mě pěte, ještě doplním. Můžu se zeptat, jste určitě byl s panem Sobotem taky, jste na nějaký tyhle ty výpravě, užil jste taky ayahuasku? Ano. Mně se musíte vztahovat, ne? A to, co chcete slyšet, jako já odpovídám. Jaký jste měl zážitek té smrti? No tak já jsem to zkusil několikrát. Poprvé vlastně v Amsterdamu, že jsem to chtěl vyzkoušet právě ještě předtím, než odjedu do toho pralesa, aby viděl, co to vlastně jak to funguje. A překvapivě, to bylo právě v rámci toho setkání s Monte Daimi, jak jste viděli ten záběr, kde nás kostel bylo nějakých 200-300 lidí, trvalo to celou noc, byl tam padlíno z Brazílie. Hrála tam ta kapela, zpívalo se tam, bylo to velice silný a vlastně hned po prvním rituálu jsem jakoby prožil ten konec, to, že vlastně už se nevrátím, že všechno skončilo a už tady dál nepokračoval ani odkde. A pak během těch dalších rituálů to tak jako navazovalo všechno, že když teda jak jsem jako, tak nějak projevil, že mi to je jedno, že teda zemřu, když to tam musí být, tak přicházely takové různé nabídky, aby jsem si vybral, že taky chci, těch sfér, kde můžeme žít, je bezpočet a myslím, že můžu nám programovat, jaký chci a že to není žádné omezení, tak to jsem taky odmítl. A později to vlastně pokračovalo v takovým procesem, kdy jsem takový poznával tu realitu, jak je ta vystavěná, ta naše realita, vlastně takový virtuálnost. A vlastně při tom posledním rituálu jsem dostal takovou nabídku, že mohu vstoupit do toho zdroje. A to jsem taky odmítl. Ale to je individuální, opravdu každý jako prožívá něco. Vlastně zajímavé na tom to, že ta ayahuasca působí jako takový vědomý terapeut, že vlastně když tam jdete s nějakým přesvědčením nebo něco chcete vědět, nebo, tak přesto ona jako by vytáhne to, co vás nejvíc stíží, co vlastně potřebujete řešit a třeba to ani nevíte o tom, že to bude nějaké trauma po předcích nebo nějaká fobie, která vás svazuje, nemoc, tak vlastně ta ayahuasca to řešení nabídne. Vytáhne to a ukáže vám, jak to překlenout a pak už jako na vás, jak to zhodnotíte, jak si do toho vstoupíte, přijmete to, nebo půjdete nás cestou, jak jste šli. A vlastně můžeme se na to dívat, jako že to je nějaká pro nás exotická věc, tyto rituály, ale vlastně ta tradice byla i v našich končinách. Všichni asi ty rysozlávky, houbičky a když vlastně mluvíme o antice, na které stojí vlastně ta naše evropská kultura, tak k vrcholu antiky patřila mystéria, speciálně eleusinská mystéria. A jejich základem byl vlastně psychoaktivní nápoj kikeon. A bylo to zasvěcení právě, kdy vlastně lidé prožívali něco podobného. Bylo to taková jakási evropská ayahuasca. A všichni, co tím prošli, tak vlastně říkali, že jim to změnilo úplně náhled na život, na smrch. A že vlastně teprve tehdy se stali lidmi v tom pravém slova smyslu, že poznali, co to je život, co to je smrt. A na obojí se dívají s větší důvěrou, s větší nadějí. Takže vlastně bylo to zasvěcení do toho mystéria života a smrti, které vlastně dneska probíhá v té nepřerušené linii, snad už právě jenom těch amazonských indiánů. Tak jako. A ještě i v Africe. V Africe, dejme tomu, ta iboga a další látky působí podobně. Tak je to bezesporu zvláštní zkušenosti.
co teď natáčíte, nebo co chystáte? No, teď mám rozpracované 4 projekty. Vlastně chtěl bych pokračovat v tom tématu i té smrti. Formou takového celovečerního dokumentu, který by provázel Jarda Dušek, aby to trošku odlehčil. A jednak tam budou právě nějaké silné věci, které se nevešly do toho seriálu, ale mají svoji sílu v tom svém sdělení. A pak nové věci, které ještě chci více jakoby, aby šly do povědomí lidí. Hlavně ty výzkumy v oblasti sdílené smrti, to je teď nová práce Raymonda Moodyho taky, on hlavně se zasloužil o popularizaci. A bylo to i to, co jeho změnilo v tom nazírání té kontinuity života a smrti, protože jak napsal ty knížky Život po životě a to, tak ty zkušenosti blízké smrti, tak ty ho nepřesvědčili o tom, že to smrt něco je, ale bylo to až to, když zažil něco u lůžka lidí, kteří skutečně zemřeli a dovolili nahlédnout do procesu, do umírání, tak tyto zkušenosti potom už jako jednoznačně přesvědčili, že ta kontinuita je. A on to vlastně i bude koncem září, poslední zářivý týden jsem přijede, na celý týden. A právě plánujeme s ním takové večery, které by jakoby navázaly ten seriál. Kdy on by o tom mluvil, bude by tam nějaký hosté, takže pokud on to bude, tak poslední zářivý týden bude možné se s ním setkat osobně a osobně se zeptat na různé věci. Je to velice pozorovodný pán, výborný společný řečník. No a další film, který máte roztočený, je o tantře. Chci představit indickou tantru té původnosti, té šíři. A teď zároveň mám roztočený film o psychospirituální krizi. A pak ještě točím film, takový samostatný film s Jadovrškem, který volně navazuje na film, který jsme udělali před lety. Takové to jeho vidění světa, jeho cítění. No, ještě bych se vrátil těm psychoaktivním látkám, tak vlastně teď probíhá i v těch vědeckých kruzích a univerzitních taková renesance toho, že přece jenom se po nějaké té 20-leté odmlce pracují k tomu výzkumu a vlastně objevují ty to se už vlastně bylo objevno, když Stanislav Grof taky už na tom dělal v těch 60. let, začátkem 70. ještě, ale právě s tím rozmachem toho květinového hnutí a kdy vlastně lidé začali být takový svobodnější, že ta vlastně ten náhled, který získáte v tom rituálu, je takový osvobozující a člověk tím, že ztrácí ty strachy a léčí se vnitřně, tak je svobodnější, není tak manipulativní, nechá si tak něco napukat, tak vlastně podobně působí takový to LSD, ale ne až tak jako dle mého soudu, jako ayahuasca. Ale přesto, že tam byl velký odklon od toho establishmentu, mladí protestovali proti válce ve Vietnamu, nechtěli tam chodit, že jo, tak to samozřejmě se vládě nelíbilo. Tak se z LSD udělala nejnebezpečnější droga, přestože to není návyková látka. Tak se to zakázalo s tou nálepkou, že to je nejnebezpečnější. A byla tam ta pauza v tom výzkumu a teď teda, protože přece jenom společenské problémy současné jsou naléhavé, a to speciálně v té Americe jsou to především ty váleční veteráni, kteří často končí spíš sebevraždou než na bojišti, tak protože ta traumata, která tam prožili, tak je vlastně pronásledují a nedokážou žít a žádná stávající terapie na to nefunguje. Ale díky vlastně těmto látkám oni získají vlastně náhled jiný na to, takový, že vlastně jsou schopni jako těžkou zkušenost přijmout a překlenout a vlastně normálně zase žít. A zase se vrací ten výzkum, který vlastně dělal Stanislav Grof, že lidi, kteří jsou vážně nemocní a umírají, třeba v terminálních stádích
rakoviny, tak nejenže ztrácejí ten strach ze smrti díky tomu prožitku, ale i vlastně jim mizí bolesti a často se to vypadá zlepšili, tak jako to říkal tady Urbiš, že vlastně dochází k tomu zlepšení. A samozřejmě deprese a takové věci, to se všechno dá těmi zavadkami úspěšně léčit, takže i u nás vlastně Ústav národního duševního zdraví, tak se tím zabývá, tak určitě to asi časem přijde do povědomí více, než je to teď. No, to já jsem neabsolvoval holotropní dýchání, ale asi to bude podobné, no, podobné, protože ty prožitky, co lidi to mají nasvědčují, jde o vlastně velice podobný proces a možná, že to dýchání je takové jako náročnější fyzicky, na tu fyzickou kondici, ta ayahuasca je v tom taková šetrnější. Ale určitě jako je celá řada těch jako možností, jak vlastně dosáhnout nějakého jiného stavu vědomí, vstoupit do nějakého jiného prostoru. Je to možná i meditací, jinými technikami, vhledy, vnitřními. Není to jen ta ayahuasca, že jo? To spíš, jak to doba celkově, tak nějak jako nás... Jako žijeme v době, kterou třeba Indové nazývají jako Kaliugou, černým obdobím. Kdy vlastně se nejvíce stotožňujeme s tělem, s takovým materiálním pojetím, materialistickým. A z toho plyne právě takové to i zaměření na sebe, na svoje zájmy. A vlastně taková ta duchovnost je jako v pozadí. A proto třeba i ty šamáni mi říkali, že dříve se i oni sami napojovali na toho velkého ducha, ale teď taky potřebuju tu ayahuasku, protože ta doba je prostě taková, je náročnější. To je proces dlouhodobý, ale na druhou stranu zase vidím, že, nebo nejenom já, ale je vidět, že ta doba se opravdu hodně mění, že přibývá lidí, kteří se otvírají něčemu novému, té alternativě, objevují nové světy, nové hodnoty. A to je jako velice... Ten nárůst je až obdivuhodný, jako třeba u mě na scéně vidím, a nejenom já. Takže to všechno mě naplňuje takovým optimismem, že se to může změnit jako velice rychle a si můžeme dožít něčeho krásnějšího a žít si to je tak pro radost a pro to, co každý chce se dělat, vytvořit, užít. Je to možné, už teď je to možné. Že co, že? Jako, že by ten člověk zemřel, když... Tak všechno je možné. Nevím, ale jako možné to je samozřejmě. Když se jako nevrátíte do toho těla, tak to tělo zemře, to je jasné. To mi tam řekla fakt taky jedna vědma, že kdybych se toho zdroje vstoupil, tak tady v tomto světě jsem zemřel jako fyzicky. Nebo to je známá věc jako v mystické praxi evropské, že když při těch zkušenostech mimo tělo, když se vystoupí s tím vědomím z těla a putuje se někam příliš daleko, no tak pak a ztratí se spojení s tím tělem, tak to tělo taky je buď jakoby v komatu, běží a komunikuje, anebo i zemře, no je to možné. Ale
Proto samozřejmě jako je dobré tyto rituály absolvovat se zkušeným prostě člověkem, ať už je to šaman, nebo člověk, který opravdu má vhled do toho, co probíhá a vidí to, že ty šamani vnímají všechny ty účastníky a tak nějak monitorují, co se s nima odehrává a potom je třeba ještě dovysvětlí ty jejich prožitky, ty jejich vize, že co to pro ně znamenalo. Poodhalí tu symboliku těch vizí, takže ten šamán správně by to měl všechno ohlídat, aby k takovéto věci nedošlo. Prosím. No ano, ten šaman to vnímá, že třeba to vědomí se příliš zalehlo a dokáže přitáhnout zpátky do toho těla. No tak, nestoupil jsem do něj, tak... Ne, tak to jsou takové, jako... Vůbec jako mluvit o těch věcech, o těch prožitcích je takové ošidné, protože tam zažíváte stavy a věci, pro které my nemáme pojmové kategorie. To prostě opravdu vyžaduje změní stav vědomí a prostě čas, prostor je úplně jinak. To vysvětlovat našimi poměrně neumělými slovy je velice zjednodušující. A prostě jsou věci, které nepochopíme běžným vnímáním, že my nepochopíme ani, jak funguje naše tělo. Takže na tož potom ty věci, které nás ještě přesahují, tak to opravdu vyžaduje speciální vhled, jiný stav vědomí. Je to jen takové plané povídání. Prostě není to vlastní zkušenost, no. Já vám tady můžu říkat cokoliv, ale pokud si to sami neprožijete, tak stejně si můžete myslet, že co nám to tu povídá. Ale je to i dobře, já si myslím, že člověk by měl přistupovat ke všemu s určitou skepsí a zároveň s otevřeností. Že když jsem já něco neprožil, neznamená to, že to nemůže být, ale zároveň si ty věci jako... Pokud něco zkušenost nemám, tak by nám to zrezervoval. A to se týká všeho, to se týká i... Zkoušel v Amsterdamu, jak se to jako... Dá se to nějak jakoby zjistit, nějakým jako bezpečným způsobem někde blíž, než třeba v džungli jako k tomu dostat, aby člověk nemusel mít třeba obavy, jestli ten člověk, který ten šaman, který to vede, jestli jako je dostatečně zkušený, jak to nebo... No tak s tou okolností tady přitom je velice zkušený šaman, z rodiny šamanské, takže můžete si na něj obrátit. A co já vím, tak jsou tu teď tam tři v republice. Velice zkušení šamani, takže to jsou takové ty dary globalizace, že sem přicházím sami, že není třeba ani. Ale určitě tak. A já vás zkusem nepřivezou, že jo? Ale jo. No, přivezou. Pašuju. Takže kdo hledá, najde. Vás jenom zeptat, já jste možná trošku před tou diskuzí jako nahrál na tu otázku, ale jako myslíte si, že byste si k některým věcem nedošel, když byste tohle nesložil, anebo byste si k tím došel stejně, ale jinudy? Ne, tak já jsem si tím věcem došel už předtím. Ta ayahuasca vlastně byla takovým potvrzením toho a je to taková, jak bych řekl, lidově taková jízda. Prostě jede to jako, jaký gejzír prostě, jízdí prožitku a jede to naplno a samozřejmě, když třeba jdete tou cestou té meditace nebo nějakého vnitřního hledu, tak ty věci jsou takové pevnější, protože ten proces je pomalejší, je takový jistější a ty věci máte pevně osvojené, protože vlastně vznikají postupně. Ta kvalita postupně vzniká, zvětšuje se. Když ta ayahuasca je takový jako impozantní, je úžasný, ale vnitřně třeba vy to nemáte tak pevně jako poskládané, takže vlastně třeba to ani nejste schopen úplně využít, protože nemáte takovou integritu a pevnost, jako když jdete třeba cestu té meditace, ale může to být. Samozřejmě i ten prožitek jako říkám, nedá se nic obecnit a
ten prožitek je určitě dobrý v tom, že vlastně vidíte, že ty věci mohou být jinak. Že vlastně normálně to trvá dlouho, než člověk někam pronikne, ale když dostane takový zvláštní náhled a nadhled, tak už jenom to je cenné, že vlastně ta realita není jenom tohle, o čem jsme, ale že to je něco nesčetně dimenzionálního, úžasného a my jsme, náš svět je jenom malinkou částečkou, protože my jsme malinkou částečkou toho našeho vesmíru. A to vás vede pak takovým větším pochopením té propojenosti všeho, té jednoty. A to je taky cenné. Vlastně i to pak vím dělal ve člověk jak takové pokoře vlastně. A uvědomit si to, že by člověk měl dělat tak, aby jako v rámci takové spolupráce s tím všem. Že jsme tu proto, aby jsme si vzájemně pomáhali, spolupracovali a obohacovali se. Takže i tohleto vědomí, které třeba přináší rituály, si myslím, že je dobré. Proto vlastně to je součástí tradičních rituálů v té Amazonii, kde procházejí všichni členové kmene, protože vlastně se tím ten kmen více jako propojuje, více si uvědomuje tu sounáležitost. Proto vlastně ty indiáni nemají nějaké zákoníky, nebo neříkají si, co se smí, co se nesmí, že oni to cítí sami v sobě, uvědomují si, jak se mají chovat. A u nás to tak taky třítlo, že jo? To mi říkali, když jsem byl kdysi na Siběři v Omsku, tak ty zástupci té staroslovanské, předkřesťanské víry mi říkali, že ty staří Slované taky neměli žádné zákony, že vlastně tam tím základním principem byla láska. Takže když se člověk má v sobě, tak sám ví, co má dělat a co ne, že co prospívá jemu druhým a co ne. Zeptat, jestli budete natáčet něco ještě o těch bretariánech. Tak od té bránické víže zatím neplánuji nic. Jsem v kontaktu tady s těmi našimi, nebo i s těmi zahraničními občas něco napíšeme, ale zatím neplánuji, protože tak nějak to svědectví, co jsem chtěl vydat, už tu je a třeba jo někdy uvidíme. No. Tím tomu nikdo nevěří? No tak jako, samozřejmě jsou lidé, tomu nevěří, ale prostě jsou to lidé, kteří tak začínají žít, jako přibývají, tak jak se říká, kdo nevěří, že tam věří. Musí se to zkusit, že? A vy jste s nima strávil delší dobu, s těma lidma? No delší dobu ne, jako já v podstatě jim důvěřím, samozřejmě. Nemůžu začít čukurovat, že to tak skutečně je, ale jako působí na mě velice důvěryhodně a v rámci toho, co jako jsem já poznal, zažil, tak opravdu všechno je možné, že jo? Protože žijeme v takové virtuální realitě, že jo? A vlastně my nevíme ani, jak vznikl život, vlastně, co to je život, jak funguje. A to, jestli můžeme žít bez jídla nebo ne, to je vlastně až druhotný problém. To je podmnožina toho hlavního, co nevíme, že jo? Takže jako říkat nějaké soudy, že to je blbost žít bez jídla, že to není možné, no tak když ani nevím, jak funguje život, tak je to přinejmenším takové trošku podivné, že říkám nějaké soudy o něčem a přitom nevím o tom většině, že jo. A moje praxe mě přesvědčila, že je možné cokoliv, takže já si myslím, že proč ne, jako já to beru jako takovou zvláštní schopnost, jako jo, že nemám vlastně potřebu se vydat tou cestou,
protože vlastně k tomuto zrození patří to, že si občas dáme něco dobrého. Třeba chutná nějaká jahoda, malina nebo něco. A v těch žijeme v jiných existencích různých. A tam je to třeba samozřejmě, že žijeme bez jídla, že jsme v té jiné formě. Takže teď vlastně nemám potřebu jako zatím jít o to, co z toho vynakládat úsilí, abych to tělo předělal do této podoby. Ale třeba se náskytne nějaká situace nebo nějaké okolnosti, že mi to k tomu přijde, co já vím. A vy jste vegetarián? Vegetarián jsem. Úplně žádný maso nejde. Tak to je, no. Normální vegetariáni tak jako říkají, ale kuře můžu nebo rybu můžu. No tak to už je takový, no. To už vlastně není vegetarián. Ne. Takových třeba 20, řekněme. A vypadáte zdravě, no. Tak hezky. Jo, tak já myslím, že to zdraví se mi zlepšilo, protože já jsem teda nebýval nemocný, ale jsem tam nějaká ta chřipka nebo angína, to prostě odeznělo úplně. To je taky, když jsem na těch cestách, že tak já se neočkuju, beru nějaké léky. Nemám nějaké problémy, no. Zdravíte. Ty jsi říkal, že v tomhle indické kultury jsou nějaké období. Říkají třeba, kdy to období končí a vyvěstává nějaký jiný, nebo jaké je potom? No, tak podle toho indického konceptu, ale nejenom vlastně ten koncept je podobný v jiných kulturách, tak jo, ta Kali Yuga končí. Je to sice dlouhé, ale mění se to. Teď jsme vlastně jako v té hlubině, kde jako dochází k tomu zlomu. Takže mění se to a může to změnit klidně hned, že jo? To je jako, ten čas je takový, my jsme nějak naučení vnímat čas, lineárně, minulost, přítomnost, budoucnost, ale vlastně sami nevím, jak to vlastně funguje. Podle různých indicí se zdá, že vlastně všechny ty časy existují současně. Že vlastně je to nějaký zvláštní projekce těch časů dohromady a ty věci se mohou kvalitativně velice rychle měnit, jako nezávisle na tom, jak to vypadá nebo jak by to dlouho mělo trvat. Tak nakonec, když jsem mal té virtuální realitě, tak to podobenství s tím světem počítačů je docela výstižné a tam je to jenom otázka programu, když něco změníte, tak taky je to hned. Ty věci se opravdu mohou změnit velice rychle a zase jako je dobré, aby se člověk nějak nechal ovlivňovat nějakými koncepty, jakože nějaké období a musí se naplnit. Ne, prostě jako to je tady svobodný prostor. Když se nebojíme vstoupit do toho svobodného prostoru, tak můžeme ty věci měnit. To znamená, že znáte svoji budoucnost. No tak já jsem se o svoji budoucnost, sice mi to vždycky pár lidí snažil, chtěl mi to říct, takže různě astrologové nebo jasnovidci, ale mě to nezajímá, není to nějak jako mojí prioritou, abych se zabýval tím, co bude. Protože jinak sám vím, že je to pohyblivá věc, že to se nedá. Samozřejmě jsou některé věci, které kterým jsou lidé tažení nebo i lidstvo, ale většinou se to i naplní, ale tím, že přece jenom je to nějaká ta svobodná vůle a když se naučíme být v té přítomnosti a vědomě se rozhodovat v těch malých věcech, tak můžeme pak přetavit i ty velké věci, takže
prostě i to, co se zdá, že by se mělo naplnit, tak nemusí, že všechno to je, k tomu je to právě báječný, že pořád je to, i tady v tom je vždycky jiná možnost, že možností bezpočet, jo? I v té kvantové fyzice si ví, že těch možností bezpočet a my se vybereme jednu nějakou, ale jejich jako, takže, že něco bude nebo nebude, není to příliš jako relevant. Je to otevřené, si myslím. A věříte na minulé životy? Tak minulé životy patří taky k takové té iluzi, které žijeme. Tak jo, tak asi by se dalo říct, že řada výzkumů tomu nasvědčuje, že to tak je, ale já to jako akceptuji nějakým způsobem, je to vlastní, ale uvidíme, no, až to nahledeme nějak. Vlastně jakoby v tom nejzazším důsledku, v tom zdroji, je zřejmě jenom jedno to vědomí, které je manifestováno do všech těchto zdánlivě iluzorních oddělených bytostí, jevů, světu. Takže se vlastně užíváme si nějaký zvláštní ten vesmírný běh věcí a pak se jako vrátíme do toho. No, uvědomíme si, že jsme vlastně to jedno to vědomí, jedna bytost třeba, ale to jsou všechno takové pojmy nepřesné. Jak se připravím na smrt? No, já jako ze smrti nemám strach a snažím se žít tak, abych neměl příliš mnoho nedokončených věcí. Když neberu v to filmy, ty samozřejmě trvají nějakou dobu, dokončím, ale v těch lidských věcech nebo vztahových se snažím to nějak jako, aby to bylo vyřešené, aby člověk mohl odejít kdykoliv. No. Vlastně i ty kultury, řada kultur, včetně třeba Japonsku, jsou tak lidé vedení, aby od malička to přijali a vlastně byli připraveni odejít kdykoliv. Třeba ty samurajové, ty už vlastně žili s myšlenkou, že už vlastně jsou mrtví. Že vlastně, že někdo zabil, tak to už byla nějaká jenom taky formální akt, který už oni měli prožitý a vlastní. Byl ten změna stavu. Nějaké konkrétní kroky, jestli procházíš nějakou meditací? No, tak meditaci občas dělávám nějaké. Spíš se právě cvičím být jako, že toho času není moc na ty meditace, tak spíš se snažím o tu dělost té přítomnosti, o to být soustředění plně na tu přítomnost. A vlastně tím, že teda nemám ten strach a jako rozvíjím sobě tu důvěru v to, v čem se procházím, že všechno má svůj smysl, tak vlastně tak nějak přirozeně se to nějak jako prohlubuje, rozvíjí. No. Já dřív jsem se taky bál, dítě jsem se bál třeba i hodně všakých věcí a vlastně ani nevím, kdy to jako přešlo, ten strach, kdy to odeznělo. Teda v dospělosti to odešlo, ale nevím přesně kdy. Prostě tak byl to mý proces a takže je to taková cesta, která má více úrovní, ale je to hodně důležité v tom přístupu, no, že vlastně tu smrt beru jako přirozený konec toho těla a snažím se mít ty věci jako nějakým způsobem vyrovnané. A vy máte děti? Já jsem chtěla vědět jenom, jestli jdou stejným směrem, no, jako to moje nechce. Tak třeba jednou půjdeme. Tak děti jsou u toho, aby tam trošku byla taková i třecí plocha, že aby jsme se zájemně obrušovali a rozvíjeli, tak to berte taky z důvěru, že
má svoji cestu. A je to dobrá cesta. Nemusí se tím nějak vědomě zabývat. Jako, tady ty všechny ty věci jsou samozřejmě zajímavé a důležité. Ale nakonec přes všechny ty úžasné zážitky a prožitky, tak nakonec dojdete k tomu, že to podstatné je mít prostě dobré lidské srdce. Prostě být dobrý člověkem, to je vlastně základní hodnota a všechny ty ostatní věci jsou taková nadstavba, takže důležité, jaký to bude člověk, jak se bude chovat, to, jestli věří v to, nebo to, to je podstatné. No tak v Peru jsem se setkal s mnoha lidmi, kteří to viděli, s celými vesnicemi, které to vlastně viděli. I teda s odborníkem, vlastně jsem o tom udělal film, který se jmenuje Učitele z hvězd. Je vlastně na internetu, myslím, České televize, nebo nějaká kopie určitě na internetu bude. A tak bezesporu jsou tu ty civilizace, jiné světy, to je zjevné, že? Já si myslím, že se o tom nemluví z toho důvodu, že vlastně by to oslovilo tu manipulaci těch struktur, které nás chtějí mít tam, kde jsme teďko. Že jsme takový poslušní a vlastně plníme různé zájmy různých mocenských struktur. Protože vlastně z kontaktu s těmi jinými světy civilizacemi zároveň přichází i vlastně možnost využít jejich technologií, jejich jako poznatku k tomu, že by pak třeba tady nikdo nemusel pracovat jenom kvůli tomu, aby vydělával, ale že by se mu právě žít jen tak pro radost, jako jsem to zmínil. Ty technologie to umožňují už teď, co tady známe. Ale s tím by samozřejmě ta jejich jakoby, uplatnění do praxe by se to se zveřejnění toho kontaktu urychlilo. Takže se o tom nemluví, ale je to prostě, se dostane k různým zprávám, ať už vojenským, od... Prostě v tom Peru je to tolik, že tam mi říkali ty lidé, že samozřejmě mají obavu o tom mluvit, protože pak jsou nějakým způsobem perzekuováni, že ta vláda i ta peruánská to nakonec nechce ještě jako pustit ven. Ale říkali, že kdybychom udělali nějaký takový kongres, kde by oni všichni promluvili, všichni ti agenti, piloti, kosmonauti, já nevím co. Co viděli, co zažili, takže by to řekli na pomoc po světu. Ale takhle všichni za sebe mají přece jenom trošku obavu, aby pak někdo neslejmul nebo nezměnil vědomí, tak jsou opatrnější, ale přesto se to šíří a těch věcí hodně, těch svědectví zajímavých hodně. Proč ne? Časem jako je možné to se tomu věnovat, vrátit se k tomu tématu. No, tak pro mě to bylo důležité, že už jsem to nějakým způsobem v tom filmu vyslovil, nějakým způsobem jsem stvárnil, ale klidně se k tomu vrátím, až nějaký impuls přijde. Že? Kdyby viděl, že mám třeba přístup k někomu bohatskému, kdo o tom chce mluvit, tak bych o tom začal uvažovat. A zatím ho nemám. Ale vím, že nějaký Vatikán jako velice mluví o tom otevřeně. Že? Ne, Vatikán jako údajně otevřeně řekl, že ano, že proč ne, že počítáme s tím, že to jsou mimozemští bratři.
a jsme připraveni ho pustit. A Vatikán samozřejmě má k dispozici špičkové odborníky, věci, že tam to není tak, že tam, když něco řekne, tak to je pečlivě zvážené. Samozřejmě jsou snahy různých, jako právě, že i ti, jak jsem říkal, ti piloti to chtějí říct, že ty zážitky jsou silné a prostě jako je to asi otázka času, kdy se to nějak prolomí, že jo. Jak říká Jung, já nevěřím, já vím, že respektive mám nějakou zkušenost. Tak... Děkuji, tak jak z těch opravdu těch forem života je bezpočet a duchové jsou jednou z těch forem, že? Trvalejší než naše těla. A vidíte nějaké bytosti? Tak já jsem měl takové období, kdy jsem se tím zabýval a objevoval jsem ty světy, tak v té době jsem to vnímal, ale pak jsem to tak nějak jako ukončil a přestal jsem experimentovat v těchto, na tomto poli, a takže teď je nevnímám. A proč? No, protože těch důvodů je vícero, ale já jsem to jako neskladal vyloženě potřebné nebo nutné. Jak říkám, jednou to už jsem si to užil teda jako velice intenzivně a svým způsobem to bylo zdrhující a velice objevné. Ale tam prostě jsou tam určitá i úskalí, rizika, že člověk pak třeba ujede a nevím co, že, ale tak spíš jsem se pak soustředil na takovou tu cestu právě toho poznávání vnitřního a vlastně sděleního prostřednictvím těch filmů. A máte bludný balvan od Sisyfovců? Ne? Bludný balvan máte čerstvý, ano. Máte, jo. Teď jsem dostal za to, jo. Za co? Za co? No právě za tu pránickou výživu. Za to, že napádám lidi k tomu, aby nejedli. Kam jste si ho vystavil? Ne, tak já jsem si to ani nešel převzít. Ne, proč? No tak já to ignoruju, ty to co. Jako jak říkám, já jsem sám rád, že lidi jsou skeptičtí, jo, ale konkrétně ten spolek Sisyfos, to není, to nejsou skeptici, to je vlastně dogmatické opění na nějakém názoru. Oni nejsou ochotní ani diskutovat, ani prostě, oni mají svůj názor, který nechtějí změnit. Je to dokonce jeden ten vědec, který si vysvětlil, že jako ano, že je možné, že by jako třeba on říkal, že je materialista, že vlastně takhle má svůj svět, takže to, co mu říkám já, že je zajímavý, ale kdyby to tak mělo být, jak to říkám já, tak ten jeho svět by se zhroutil. A to on nechce. Že mu je dobře v tom světu, který má, přestože to byl vědec, špičkový odborník v oblasti vědomí v té době. Takže přesně, toto jsou lidé, s kterými se nedá diskutovat, oni nechtějí diskutovat, oni prostě mají svůj názor a ať jim řeknete, co řeknete, tak to nemá pro ně žádnou platnost, protože oni to vidí takhle o to. Takže to je nějaká její hra a prostě mě to nezajímá. Samozřejmě já si může každý. Já bych tak mohl udělat nějaké ceny, kdy to zase nebaví mě. A jak se říká, kam jde pozornost, tam jde energie, takže to potřebí to nějak podporovat. Tak možná se čas naplnil, Andreu? Já teda nevím, jestli to zněla, abych se třeba zeptala, když si, když si něčem točíte, nějakou práci, jak to přichází ta inspirace k tomu tématu, jak si vybíráš ta témata pro tu práci.
jestli jste to tady přečetla. No tak vlastně já točím o tom, co mě zajímá, co jako sám chci nějak jako poznat. Tak s tím to souvisí, no, že jsou věci, které poznávám a zároveň jako chci se s nimi nějak jako, chci je sdílet s ostatními. Tak vlastně na té cestě to cestování, poznávání, teď tady si přichází a je to jakoby samovolně, se tím jakoby samospádem, jak řekl. Protože leckdy to může být docela složité, jako jít někam třeba do té Indie nebo do těch jakoby pro nás exotických krajů. A že určitě, když máš jakoby ten záměr, že chci dělat, tady, jestli to máš třeba pozorovat, když to děláš jakoby s tím záměrem, že to jako tak jako plyne, i když by od těch okolností to jako třeba plynout úplně nemělo, protože my máme kvůli očkování, kvůli, já nevím, cestovním problémům, kvůli politice, že tam si člověk představí, já bych tam chtěl jít, ale tohle mi leží v cestě. A ty když tam ještě v práci, jestli máš tu zkušenost, že to tak nějak jako vychází, že tě tady... No tak pokud se pro něco rozhodnu, tak jako je mi jedno vlastně, kde to je, v jakém politickém systému. Vlastně natáčím v Tibetu, kam vlastně bych už ani nestal. Si správně nesměl vstoupit, protože už mě tam vyslýchali, je to, chtěli mě zavřít, ale prostě vždycky to nějak projde. Vždycky nějaká zvláštní souhra okolností, že se nic nestane a točím to. Já si pamatuju, že jsi někdo říkal, když jste byli na tom hajky natáčet a že mám říkal, že budete rádi, když se vrátíte vůbec živý, jste se vrátili i s kamerou dokonce. No, no. A ještě jste to i natočili, tak... Vnímáš jako, že to je... No tak je... Nějaká zvláštní přízeň asi to musí být, protože jinak je to opravdu těžké a... Tak jo, tak jak se říká, všichni máme nějaké to svoje ochránce, nějaké průvodce. Nakonec je ten velekněz Vůdu na Haiti mi řekl, že vlastně ti duchové často ani nemají co dělat, takže vlastně... Je škoda, že by si neřekli o pomoci, že by jako rádi pomohli, že stačí si říct to. A tam, když jsem pak mluvil s jedním tím knězem, co vlastně dělá ty zombie, tak ten bych chtěl dát jednou ducha. Jako, tady ti dám ducha, abys si ho sebou, co ti bude vadit, to je prakticky. A jsi říká, ne, nech si. Takže to bude tím jako nastavením toho daného člověka, jakože když tam jdeš s tím vědomím něco dělat, jakože já si myslím, že to není ani tak úplně třeba o tom zvenku, ale o tom, jak to myslí toho člověka. Jo, tak určitě asi. To vlastně potom vyzařuješ jako na ty, že i indiáni, kteří se s nikým nebavili, se s tebou bavili. Tak asi je to tak, že oni vycítí, že jako ten záměr není z toho dělat nějakou senzaci, ale že vlastně jakoby se chci podělit o něco, co oni ví, že ten život činí jakoby šťastnější, jo? Že vlastně... A oni tak jako žijou a vlastně taky jsou rádi, že jako, jak se říká, nechcou všechny bytosti šťastné. Tak aby všechny bytosti byly šťastné, tak je dobré vlastně sdílet tu cestu k tomu, vlastně to poznání. A to, kdy oni vidí, tak ať už jsou to ty deštinější šamani nebo vůdu kněží, nebo tak vlastně se řeknou, protože ten záměr nějak cítí. No. A vlastně i v jejich zájmu je, aby byli ty ostatní šťastní, protože tak to je, že dokud všichni nedostáváme nějaké toho stavu, kdy si budou žít tak, jak aby měli radost a v sobě a v životě, tak vlastně ten svět nebude naplněný, nebude úplně jako harmonický, protože těch bytostek ještě nebude, že jo? A každá ta částečka má svoji váhu v tom celém obrazu toho, čím žijeme. Tak určitě proto jsou i tak vstřícní, si myslím. Ne? Mám všichni štěstí, že to můžeme vidět. Je to i pro vás motivace? Jestli tady to, co teď jste říkal, jestli... Chcete teda se dělit s ostatními lidmi, jestli tohle je motivace pro to, že vy děláte filmy? Jo. Já bych vám chtěla poděkovat, že takové filmy točíte, protože se
si myslím, že už to pomohlo hodně lidem, třeba ta brána smrti. Vždycky, když někdo zemře, tak já říkám, mě to pomohlo, podívejte se na to. A on pak říkal, ano, prostě díváme se na to jinak a cítí se asi trošičku líp, že už to pomůže. I o tom třeba mluví o věcech, které třeba nikomu neřeknou, že se jim třeba stalo něco, že po té smrti toho člověka, tak to nikde nemůžou říct, že by jim každý řekl, jste se zbláznili, ale prostě když se o tom pak začne mluvit a vidí to i v tom filmu, tak řeknou, ono to opravdu teda existuje, takže ty lidi jako mění ty názory, že to jako je možné, jako nic není nemožné. Takže vám děkuji. Tak ještě nějaký poslední dotaz. Tak to se odložilo, tento projekt, a tak nějak se to vyvíjí. Není to ještě úplně uzavřené, tak uvidíme. Ty jsi nám něco chtěl dovolit? Já jsem se chtěl podívat, na tím, kde aktuálně pracuješ. Ty jsi přišel pozdě, já už se to říkal. Mm-hmm. Ale samozřejmě to je náš společný projekt, to psychospirituální krizi. Pak ještě jsem říkal, včel večerní film o smrti, o tantře, další film. S Jardou Duškem ještě takový. Taková lapidární otázka, na závěr už nám to odlehčíme, ale potkal jste někdy opravdu špatného člověka? Tak já žádný člověka nebyl, že špatný. Jako to... Právě už tím, jak se na lidi díváme, tak to taky ovlivňuje. Taky se ke mně nikdo nechová špatně. Když se třeba tváří, že nech se zastřelit, ale to si jen tak tváří. No, tak já moc děkuju za soustředěnou pozornost. Mějte se hezky a někdy třeba zase neviděme.